Ahoj, děti. Strana nadepsaná č2 je zakončena pátým cvičením. A já si myslím, že toto cvičení také zvládnete zcela samostatně. Prosím, přerušte video, vyřešte, vraťte se a řešení opravdu porovnáme. Dejte se do práce. Máte hotovo? Čím jste začali? čtením zadání. Přečti a vyber. Jdu na to. Záhon ryjeme. Nabídka. Rýčem, míčem, klíčem. Obrázek mi napoví, že záhon rijeme rýčem. Míčem by to moc nešlo, no a než byste to vydloupali klíčema, tak to taky ne. Vybírám rýčem. Další věta. Doma máme tyčky, míčky, myšky. Tak doma můžeme mít jak tyčky, třeba slané míčky, a myšky také. Ale tentokrát je důležitý obrázek, na kterém nejsou ani tyčky, ani myšky, ale míčky. Takže já jsem vybral: doma máme míčky. Kontrola, vybral jsem to správně, ještě jednou, správně vybrané věty. Záhon rijeme rýčem, doma máme míčky. A já si myslím, že jste to zvládli.